mě z toho jsem taky zklamaný, teda musím říct. No, jste na severu, ne? Tak co byste čekali? No právě, nějak to úplně nekoresponduje. Takže Peť, jak jsi to říkal, dneska 27, zítra 30. No ty, to se musí nějak srazit, odevřem jenom ledničky, vole. Když nebudeme objíždět ten klokár, tak samozřejmě jsme zase na těch maximálně 25. Počkej, my jsme se tak bavili o teplotě, ne kilometry. kilometry. Tady se teplota blíží kilometrům denním. No tak to bohužel zítra 30, no to jo. V tom případku je to správně. Já myslím, že teplotě Péťa nevládne. Může za všelicos, ale za teplotu ne. Tak to ta Ivan myslí si, že to má naopak. To je právě proti té teplotě. Ty kilometry bych ještě rozkousal, ale tu teplotu to nějak ještě nebere hlava. Mravenec. A chodí si tam celá jako doma. Po nohách. Zrovna jsem si říkal, Míšu, kam si to šaháš? Jsem ho sakroval. Kterou nohu si vybral? Levou.